Nazdar abíčkáři, pohodlně se usaďte a připravte smysly. Je tady další díl. Dneska máme na programu novinky, se Zdeňkem se budeme bavit o pravěký nestvůře a chystáme také listovačku současného čtvrtého vydání tištěného abíčka. V polovině ledna byl veřejnosti představen experimentální nadzvukový letoun X-59 Quest, který vznikl spoluprací NASA a Lockheed Martin. X-59 by mělo létat rychlostí až 1500 km za hodinu a zároveň tiše. Tichý let umožňuje zejména zúžená příď, která tvoří třetinu jeho délky a rozbíjí rázové vlny, které by normálně způsobovaly sonický třesk. První let je očekáván letos. Společnost Figure uzavřela obchod s BMW a nasazuje své nedávno představené humanoidní roboty Figure O1 do BMW továrny v Jižní Karolíně. Tato spolupráce znamená první komerční využití autonomních humanoidních robotů v automobilovém průmyslu. Roboti mají zefektivnit výrobní procesy ve spolupráci s lidmi v BMW Spartanburg. Čínská společnost Betavolt uvádí do pilotní výroby diamantovou jadernou baterii BV100, kombinující nikl s diamantovým polovodičem. Baterie prý generuje energii 50 let. Mohla by tak pohánět zařízení, jako jsou chytré telefony či drony, aniž by bylo třeba je nabíjet. Hlavní téma čtvrtého letošního ABčka je Megalodon. Co to je? To je největší žralok, který kdy žil. Jak vypadal, co jedl a kdy žil, vám prozradí náš šéf-redaktor Zdeněk. Zdeňku, vítej po dlouhé době ve studiu ABčka, ahoj. Děkuju, ahoj. My se budeme bavit o Megalodonovi. Správně si to slovo. Děkuju, snažil jsem se a mě by zajímalo, co to ten Megalodon vlastně bylo. Megalodon byl pravěký žralok, který žil ve třetí horách. Aha. A už teda vyhynul před nějakýma 3,5 miliony let. Okay. A byl to největší žralok všech dob. Dobře, nikdy žádný jiný větší prostě neexistoval. Přesně tak. Okay. A schválně jako si typni, jak byl veliký. Když byl největší, tak jestli měřil 10 metrů, tak 10 metrů. Měřil někde mezi 15 a 20 metry. Byl to opravdu velikánský macek. A když to srovnáš s tím největším, který dodnes jako žije, což je velký bílý žralok, říká se mu lidožravý, tak ten měří někde nějakých 7 metrů. Takže je 2,5x větší ten Megalodon než ten současný. OK. A my jsme nicméně o Megalodonovi nedávno zjistili poměrně zásadní nové věci. Co jsme zjistili? Proč se o něm teďka bavíme? Tak to je přesně to naše téma ABčka číslo 4, kde máme vlastně hlavní téma. Megalodon nebyl malý, tlustý, ale velký, hubený. To je vlastně jako, to je to naše téma. Je zajímavý, protože vlastně z těch žraloků pravěkých se vždycky dochovají jenom zuby. Mm-hmm. A občas něco málo, protože vlastně žraloci jsou pariby a ty nemají pevnou kostru. Takže jasně. Vlastně jako ta kostra, když spadne vlastně do toho sedimentu, tak vlastně ona se skoro celá rozplyne nebo rozloží, jasně. Protože je chrupavky. Oni mají chrupavčitou kostru, takže vlastně většinu tvaru toho těla a vůbec vlastně od toho se potom odvíjí i vlastně styl toho života, toho zvířete, tak se dopočítal vlastně z těch zubů. Ty zuby jsou velikánský jak dlaň, prostě to jsou obrovský zuby. A z toho se to dopočítalo, ale zachovali se třeba i jako několik obratlů, nebo několik asi 140 obratlů, které byly z té chrupavky, ale přesto spadly do toho sedimentu a zachovali se. A vlastně z těch obratlů potom jako věci to přepočítali a najednou z toho vycházel úplně jako jiný žralok, než se předpokládalo. A je zajímavé, jak ono se to vlastně dělá. Jo? Vlastně se řeklo, je to největší žralok, tak my vezmeme původní vlastně věci, vzali toho současného největšího, toho velkého bílého a řekli, on vypadal asi takhle, což je vlastně právě ten puclík. A najednou vlastně, když si srovnali ty obratle, tak se říkali, aha, ono to vychází trošku jinak, on musel být delší a najednou to vychází jako úplně jiný žralok, takový štíhlej, asi byl mnohem dravější, mnohem rychlejší. To je poměrně dost zásadní zjištění. Mě by nicméně zajímalo, co tak obrovská potvora vlastně jako mohla jíst?
Ono je to docela... Musela být furt hlad, chudinka. No, no. Ono je to docela logický, ona se živila kytovci. Právě tady na tý, v tý, při týhle tý studii přišli s novou teorií, že vlastně vyhynul kvůli potravní konkurenci. Aha. A že vlastně se tam objevovaly právě jiný druhy žraloků a že najednou vlastně tady ten obrovský největší žralok vlastně jim nestačil, vlastně nestačil jim s dechem. Byl moc velký na byl to, moc... aby prostě stíhal, protože oni byli menší a obratnější. Přesně tak, přesně okay. Tak. Takže vlastně třeba ten velký bílý, dneska lidožravý žralok, tak ten jim asi dělal tu největší potravní konkurenci a proto vlastně potom celý ten druh jako vyhnul. Mm-hmm. Musím přiznat, že bych něco takového v žádném případě nikdy nechtěl potkat. Já bych to taky nechtěl potkat, protože vlastně, když ten megalodon otevřel tlamu, tak do té tlamy, do té otevřené tlamy by si postavil jako nějaký vysoký chlap, by si do něj postavil úplně pohodlně mezi ty zuby. No jasně. A on by se moc pochutnal. A on by potom zkousnul a bylo by to. Zdendo, děkujeme. No a víc se samozřejmě diváci přečtou v tomhle čísle Abíčka. Tak se ho kupte. A venku je čtvrtý letošní ABčko, čeká vás tam povídání o SteamWorldu, který Pavel nakousl v minulém videu, takže se dozvíte ještě něco z tohohle párového světa. Pokud máte rádi naši přírodu, tak vám nesmí uniknout článek o jelenech, můžete se tam dočíst třeba, kde se jim daří nejlépe, nebo kdo je jelenův největší nepřítel. Ve filmovém okénku si můžete přečíst, na co zajít do kina. Tak třeba víte, že vyšel Avatar Legenda o Aangovi jako hraný seriál? Věděli jste, že Toyota, jo, tato značka aut, vyrábí draky? Nyní je testuje a umí například vyrábět elektřinu z mraků. A to není všechno. V tomhle ABčku se dočtete i o drahých kovech a jejich získávání, o dinosaurech, hračkách, nesmí chybět papírové modely a mnoho dalšího. Tak upalujte do trafiky. Tak to bylo všechno, přátelé, těšte se na příště a pokud se vám video líbilo, dejte nám palec nahoru, protože to pro nás bude hodně znamenat. A pokud chcete vědět o další epizodě mezi prvníma, dejte nám i odběr.